Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané 3, plný kruh. Pokračujeme cvičením 3, které otevírám. A vy se? Ano, správně. Pokoušíte přečíst zadání, tak se do toho pustěte. A ještě jedno já. Napiš kolečka A číslo 1. Tak, podíváme se tady na tu nápovědu. Vidím tady jeden koláč, takže znázorňuji pomocí jednoho kolečka a zapisují číslem jedna. Tak ještě rohlík. Kolik jich tady je? Jeden, jedno kolečko, jednička. Nic složitého, že jo. Takže na chvíli přerušit video, dodělat druhý sloupeček, prosím. Asi na tom nebylo co zkazit, takže jeden chleba, jedno hezké kolečko a překrásná jednička. Hm, povedla se mi. Jedna houska nebo pletenka, tomu taky můžete říkat, že jo. Jedno kolečko a. Jednička pro jistotu, ještě řešení. No, já jsem říkal, že na tom není co skazit. Tak, máme to úplně stejně. Takže toto cvičení se nám perfektně povedlo.